prý už nečtu žádný knížky, ale přitom jich každý rok vychází v Čechách víc a víc, tak je v tom nějaký nepoměr, tak se jdeme zeptat Gary Pecháčkový do nakladatelství Meander, který letos slaví 20 let od vzniku. Normálně jsem byla prostě čerpadlářka inženýrka, že jo, která prodávala čerpadla do Iráku nebo do Anglie, do Itálie. A pak jsem dělala nějakou ministerskou úřednici jednu taky dobu, protože jak jsem měla ty jazyky, tak jsem tam měla psát prostě ministrovi dopisy v angličtině. Tam jsem se samozřejmě hrozně rychle rozloučila, protože tam chtěli, aby člověk jako vlez do strany a takové věci. No. Takže pak jsem už jako překládala něco. Jako na volný noze, no a mateřská do toho a tak. No a pak už jsem přešla vlastně od těch odborných překladů k těm literárním, takže jsem začala překládat třeba pro Lubora Maťu, pro to nakladatelství, asi 3 knížky. No a přes ty překlady jsem se dostala k adventním kalendáři americkému, který byl hrozně jako stupidní, že jak skříci vyrábějí dárky na Vánoce a Santa pak to hází do krbu prostě dětem, ještě na Boxing Day, na 25., což je úplně nonsense, tak jsem říkala, no, tak napíšu nějaký prostě český adventní kalendář, jako pro český děti, no, a ten potom jsem měla asi 2 roky cizelovaný a vlastně trvalo 2 roky, než se na něj sehnali peníze, než vyšel. Ono se to prodalo, já jsem potom najednou jakoby měla kapitál na další knihy, což se rychle rozkřiklo po mých kámoších všech, který všichni něco psali, jak už to bývá, překládali a malovali. No tak mi začali nosit ty své rukopisy z těch šuflátek a jedním z nich byl taky Petr Nikl, starý kamarád, že, který jsem znala x let, tak ty jeho knížky nikdy vlastně nevyšly, vždycky jenom pár jako kusů. Tak už potom vlastně bylo blízko jako k té edici Modrý slon. Tak to Petr naklasil to logo a pak už to šlo jako ráz na ráz, že jo. To byla taková edice, co se rychle chytla, protože v té době fakt tady byl hlad jakoby po původní české tvorbě. Můj muž říkal, no to je takový prostě odvěkej symbol, můj muž je historik, jo, no a má to taky takový, jako že se to hodí prostě pro to ženský nakladatelství, jak je to prostě tak jako zavinutý, no tak prostě Meander, no. A zároveň se mi zdálo, že je to takový hezký slovo, jo, takový prostě jako takový nějaký archetypální slovo a že jsem někde říkala taky, že vždycky děti jak to pletou, tak se mi líbí, jako že prostě to tak jako drtějí v té puse, že toho mají plnou pusu, no. Takových jako 170 knížek to bude, no. Z toho adventního kalendáře, to prostě byla bomba, když se tohle podařilo vydat. No to ti do dneška právě nevím, jak to je, ale já prostě nějak jsem to ještě nevymyslela, protože tím, jak vlastně děláš ty knížky, jako je to taková fakt srdeční záležitost, ty výtvarní knížky dělat, a vždycky doufám, že na těch knihách je to vidět, jo. Tak ty vždycky na něčem ulítneš, jo, na nějakém papíru nebo prostě na nějakém grafikovi, co je zvyklý to dělat velkoryse, on zrovna v té době toho logo Evropy, tak prostě se chce i na téhle knížce nějak jako rozšoupnout, no a já právě dělám s různýma grafikama, je jich třeba 15 nebo možná 20 a je to fakt absolutní špička. Tak prostě ono se to vždycky dostane někam jinam, takže pak ta knížka, který jsem třeba hodně věřila, je vlastně skoro neprodejná. Jo. Naposledy třeba ten dědeček, to byla prvotina, dělal to Robert Novák, tomu se říkal teda jeho lordstvo mezi grafiky, se mu přezdívá. No, on to udělal tak strašně krásně, jako plátno potisknul, ražba, je tam nádherný papír, všechno je prostě hrozně krásný. Ale tím, jak je ta prvotina a je teda cenově jako dražší, je tam vlastně minimálně textu, tam jsou takovýhle velký bukovice, tak ta knížka je prostě strašně málo prodejná. To jméno nikdo nezná, to je prostě takový kluk, student z ješkárny. Vydávala jsem to vlastně ve stejném roce, jako Ema si prostě udělala toho Holuba Kolumba se svýma spolužačkama na Umprunce, že si tam vyhlídla prostě v různých ateliérech ilustraci a teda na tom písmu Anešku Cimlerovou, tak ty si to holky udělali prostě úplně tak jako by za levný peníz, moc jsem jim do toho nekafrala a ona ta knížka se hrozně dobře prodává, ta už je skoro prodaná, vyšlo to úplně stejně. To je teda úplně snadno vysvětlitelný, protože z těch loňských třeba 1550 dětských knížek, co vyšly, když nepočítáme nějaký učebnice a skripta, tak
Tak vlastně tam je, z toho je 35, co je fakt jako kvalitních, jo. A ty ho tam nesmíš totiž vůbec pustit, jo. To je prostě úplně základní premisa. Ty musíš jet už, když to dítě má 2-3 měsíce, respektive ty už si čteš, když ho máš jako břiše, aby to slyšelo, že aby se prostě na ty knížky naučilo, co nejdřív to jde, třeba když jsou mu, já nevím, 4 týdny. Tak velká cesta malého pána, tak to byl opravdu takový fenomén, to zrovna dělal teda ten již vzpomínaný grafik Robert Novák. A to bylo vlastně tím, že oni ti dva se znali s tím výtvarníkem Jirkou Stachem. A tady byly prvotní ty obrázky. A k tomu bylo vidět, že on jako si i něco dokresluje a píše tam ty texty. No, tak já jsem si normálně u něj objednala, ať prostě udělá nějakou knížku pro děti, protože měl dvě malý vnoučata tehdy v té době. No, tak on to prostě přinesl jako hotovou knížku a něco tam bylo jako dopsáno, jo, takový nějaký prostě zajímavý texty, který já jsem nedokázala rozluštit, občas nějaký slovo. Ale pak se ukázalo, že tam text není, jo? Že on to dělá jenom jako prostě grafický doplněk těch obrázků. Takže my jsme měli jakoby hotovou knížku z těch obrázků vystavenou, takový jako archetypální příběh, takovou vlastně pohádku jakoby o kohoutkovi a o slepičce, že vždycky putuje ten velký pán a někdo pro ně něco udělá, zase pro něho něco udělá, že prostě jak se lidi mají pomáhat. A o tom, co nám v životě nejvíc schází, jako ta láska, to přátelství. Takže strašně se mi to líbilo, to poselství té knížky. A teď co s tím textem, jo? Tak jsme nevěděli. Nakonec to napsala holka, kterou měl v baráku, což je žena jeho syna, fotografa taky. Jo? No a s tou Lenkou to ještě jako to bylo takový trošku jako klopotnější ten text, tak ten jsme potom vycizelovali vlastně všichni tři s tím Jirkou, aby to bylo přesně jako k těm ilustracím. Vím, že jsme ještě vymýšleli názvy. Bylo fajn, protože taky, když jsem jí dávala buktám loutkám před časem, my s nima furt něco děláme, tak se jim to líbilo. No a tak se dali dokupy s Lumírem Tučkem z Pražské pětky, že ten psal scénář, takový hrozně hezký. A z Buchet Loutek to teda režíruje Radek Berán, Franta Skála junior, teda František Antonín Skála k tomu dělal ty loutky. Je to strašně pěkný. Premiéra bude teď 15. května v Lucerně, takže děláme dotisk. A velký dotisk, jsem takový jsem v životě nedělala teda. No. V podstatě jo, no. No tak jako rodinný pokles, to je asi moc silný už to takhle říct, ale každopádně jsem se do toho narodila tak nějak přirozeně, takže to beru jako takovou jako jistou věc. A mámě pomáhám asi od svých 15 let. No to myslím, že dřív možná, ale od 15 poprvé na stánku. A samozřejmě, že postupem času, čím jsem starší, tak se toho vážím mnohem víc. Já jsem vždycky, teda to jsme řekli tak z legrace, že bychom měli k tomu začít vydávat porno literaturu, že jako ty rodiče by vždycky, když kupují těm dětem, tak by si to dobře jako zpropojovalo. Ale tak mě, protože mě zajímá ta teorie, tak já vím, že to je úplná blbost, ale chtěla bych mnohem víc vydávat překladové knížky o teorii umění, což je ještě méně prodejný asi než dětská literatura, takže vlastně to taky není moc řešení. No. A jinak bych toho asi vydávala méně ještě. Jo, slíbila jsem to, no je to tak.